půjde s námi, zjistí, že velký má říct, stát se členkou klubu Wings, ruku v ruce den co den, vládnou společnou mocí, nikdy neřeknou si jen, jsme v koncích Wings, okouzlí tě úsměvem, rozparádí celý svět, tak si kousek štěstí vem, je vroucí Wings, jsou kouzelné Wings, toulaj se po hvězdách, jsou světlem, co vždycky září, tyhle kouzelné Wings. Televize Prima uvádí Wings Club. Byla to zábava uklízet školu se specialisty z Rudé fontány. Jenomže večírek jim pokazila příšera stvořená Trix. Hoši ochránili Wings a protože víly byly velmi statečné, Faragonda jim vrátila jejich schopnosti. Přátelství mezi vílami a specialisty je silnější než kdy jindy a Trix touží tohle přátelství rozbít za každou cenu. Slavnost růží. Bloom. Kdo mě to volá? Kdo je tam? To jsem já, Bloom. Pamatuješ se na mě? Poznáváš můj hlas? Vy, to jste vy. To vy jste mě vyvedla z hradu Mračné věže. Ano, Bloom. Pojď ke mně. Ale já Pojď. vás nevidím. Pojď, Bloom. Kde jste? Jsem tady. Čekám na tebe. Pojď ke mně a pamatuj si. Pamatovat? Co si mám pamatovat? Na cože si to mám pamatovat? Za prvé si pamatuj, že dneska je volno. Ale to není důvod zůstat celý den v posteli. Ahoj, Floro. Mluvila jsi se s paní. A co bylo to, co by si měla pamatovat? Já nevím. Měla jsem jen divný sen. Kam pak jdeš? Jedu domů. Dneska je den růží. V Magicsu je to významný den, není škola. Co je to den růží? Je to velmi významný den, kdy všichni oslavují svoje mámy. A vy na zemi takový svátek nemáte? Ale ano, jenže mu říkáme den matek. Pojedeš domů, Bloom? Ne, myslím, že ne. Tak nám budeš dělat společnost. Zůstala tu jen Griselda. Všichni učitelé už dávno odjeli. Saďte se. Pane Viz, kde? Taky odjíždíte? Jo, a proč ne? Co pak nemůžu mít mámu? Nazdárek! To je chlap. A ty? Proč nejedeš domů? Radši zůstanu tady. Kdybych viděla rodiče třeba jen na den, stýskalo by se mi víc. Jo, a proč tu zůstáváte vy dvě? Víte, já den růží neslavím. Ještě nikdy jsem vám to neřekla. Ale máma a táta se rozcházejí. Jo, král a královna Solárie už spolu nedokážou žít. Tak a teď všechno víte. A jak je to s tebou, Můzo? Já tenhle den neslavím už hodně dlouho, protože ho nemám s kým slavit. O mámu jsem přišla ještě, když jsem byla malá. Promiň, neměla jsem se ptát. Nemusíš se omlouvat, nemohla jsi to vědět. Tenhle den je pro mě smutnější než ty ostatní. Ale co, život jde dál. Stejně s tím nemůžu nic dělat, jen žiju se svými vzpomínkami. Slzy, kafe, mlíko, tak si dobrou snídani nepředstavuju. Tak jo, je nádherný den a ve městě se slaví. Hudba, tanec. Prima! Zpráva od Skáje bude spolu se svými kamarády ve městě. A on mě zve. Večer na velký ples růží, juhu! Takže co? Možná někdy jindy. Dneska prostě ne. Stejně díky. Hurá! Nejste nic než neschopné káči. Tohle je dopis, stížnost od mojí uznávané kolegyně Faragondy. Samozřejmě se jí nelíbilo, že jste se jí vloupali do školy a teď mě žádá, abych vás disciplinárně potrestala.
Rozumíte? Jsem rozlobená. Nezlobím se kvůli tomu, co jste udělali, ale spíš, co jste neudělali. Měla bych vás vyhodit ze školy. Ale nevyhodím. Dám vám ještě jednu šanci. Sála z vás spousta negativní energie a jednou se můžete stát velmi obávanými čarodějkami. Ale budete mi to muset dokázat. Spolupráce mezi vílami z Alfí a kouzelníky z Rudé fontány se rozvíjí. Školy se spolu přátelí a to se mi vůbec nelíbí. Může to být začátek svazku, který naruší rovnováhu sil, pokud tohle spojenectví nerozbijete. Kdy s tím máme začít? Hned teď! Dneska celý den dole ve městě probíhá ta nesnesitelná slavnost růží. Budou tam samozřejmě vaše milé víly a taky hoši z Rudé fontány. Udělejte, co vás napadne, použijte cokoliv bude třeba. Jediné, na čem záleží, je, aby bylo dnes večer přátelství mezi vílami a kouzelníky pouhou minulostí. Tak, teď do práce. Slavnosti jsou pořád stejné. A kamarádky vidím denně. Jistě, ale viděla bych zas Rivena. Toho kluka. Je kapku divnej. Ale hrozně ráda bych ho víc poznala. Kdo ví? Třeba někdy jindy. Spousta lidí, co? Trochu moc na můj vkus. Co tady venku na ulicích všichni ti lidé dělají? Co bys měl dělat i ty? Relaxují a dobře se baví. Podívejte se na to. Rudé růže. To je nádhera. Růže pro vás, madam. Děkuji. Mohli bychom už jít, prosím? Někteří jezdci se už chystají na závod. Hlupáci. Vůbec ani netuší, že úplně ztrácejí čas. Já budu závodit. Hele, nemluvil jsem o sobě, jo? To znamená co? V kostce to prostě znamená, že projedu cílem jako první a to je všechno. Vy všichni se budete dívat, jak vyhraju. Riven, Sky a já se letos zúčastníme závodu. To je fuk, ale říkám vám, že závod vyhraju já. To se uvidí. Sky, není to nebezpečné? Ne, motorky jsou bezpečné. Ta trať je chráněná bezpečnostním silovým polem. Večer si máme jít zatancovat, tak jeď opatrně. No, budu se snažit. Jde o to, že jestli chci tomu hošíkovi dát lekci, musím šlápnout do pedálu. Jen si s ní dál, hochu. Budu ti fandit, Brandne. Rivene, kdo bude fandit tobě? Stella fandí mě, Bloom fandí Brandnovi, ale ty nikoho nemáš. Můžu mít kteroukoliv holku. Vsadíte se? O co se vsadíme? To je na mě. Když vyhraju závod, můžu si vybrat jednu z víl, aby mi dělala společnost dnes večer na plese. To je hloupost. O, vážně? Tak v tom případě si vyberu, Bloom, sázka? Cože? Nejdřív se máš zeptat mě. Ale... Žádné ale. Kdo si myslíš, že jsi? Abys věděl, sama si vyberu, s kým půjdu. A s tebou bych nešla, i kdybys byl poslední kluk na zemi. Jsi jen směšnej, arrogantní, žalostnej pitomec.
Vyhraj si závod, ale ke mně se radši vůbec nepřibližuj. Myslíš vážně, co jsi mi řekla? Stejně myslím, že se ti líbím. Hele, ruce pryč. Přestaň být drzý, Rivene. Měl bys lidem kolem projevovat víc úcty. Jejda. Nemyslela jsem to tak. Rivene, Běž promiň. pryč! Uklidně se. Strať se, Brandne! Ztraťte se všichni! Hele, koledoval si o to. Hloupost! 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 Holky! Kdo je potřebuje? Já určitě ne. Já nepotřebuju nikoho. Nepotřebuju žádnou přihlouplou slavnost. Hele, viděli jste to? Ten kluk je osobnost a svalovec. Líbí se mi? Darcy, nezamilovala se s nám? Pozor na pusu, Stormy. Nechte si to hašteření na jindy, máme práci, chápete? A tahle malá hádka mi vnukla jistý nápad. Riven chce být ten nejlepší, to víme. Je drzý, náladový a nenávidí prohru, ale my máme tu moc splnit mu jeho sny. Takže by nemělo být těžké donutit ho, aby přešel na naši stranu. Na te? Vaše výsosti. Co pro vás můžu udělat? Na to brzy přijdeš. Ne, vaše výsosti, mějte slitování. Moc prosím. Ne! Ne! A je to? Perfektní. Já vidím. Teď mě pozorně poslouchej. Je dobrý, co? Podívej se tamhle. Polikač ohně. Co tady sama děláš? Ostatní tě všude hledají. Najednou si zmizela. Já nevím, ztratila jsem se teprve před chvílí. Aspoň myslím, že to byla jen chvilka. Pojďme na náměstí, nejspíš budou tam. Jasně, myslím, že za chvíli má začít závod. Zaslechl jsem, že si prý měla malou nehodu se Stevenem. S kým? S Rivenem. Promiň. A lituju toho. Jestli se s ním chceš udobřit, vím jak. Opravdu? Jistě. Tada, je to od nich, teda ode mě, ale dej mu to ty. Víš, jako že mu nabízíš příměří. Ale co je to? Jsi v pořádku, Timmy? Vypadáš rozrušeně. Nic mi není. Všechno je v pořádku. Ano. Je to helma. Speciální helma na motorku. Umožní řídit létající motorku telepaticky. Sen všech motorkářů. Dalo ti práci, aby si ji vyrobil. Měl bys mu ji dát sám. Ale přátelství je důležitější. Dej mu ji ty. Řekni mu, že si koupila v malém krámku s vynálezy. Uděláš mu radost, věř mi. Ale díky, Timmy, je to od tebe moc hezké. Jo, a neříkej nikomu, že jsem ti ji dal já, ano? Dobře. Tak co, dal jsi tu helmu? Ano, paní. Líbil se mi víc v tom převleku. Budem se na závod dívat tady ze shora.
závod má právě začít. A já z něj nechci přijít ani o kousek. Zvlášť, když Rivenová helma celou tu show rozhodne. Chudák Riven bude mít malou nehodu a veškerá vina padne na Bloom. Malá nehoda, jo? Od kdy si děláš starost o ostatní? Já a starost? Ale děláš si ji, Darcy. Tobě se ten kluk líbí. Je hezký, to je všechno. Darcy, drahá, nemusíš to na nás tolik hrát. Dámy a pánové a ostatní bytosti, srdečně vítejte u každoročního závodu růží. Letos se vydá na trať celkem 10 odvážných závodníků. Přivítejte tu naše šampiony. Přijdeme pozdě. Ještě se nám nepovedlo najít Bloom. Aha, tady jste. Bloom, dobrý bože, kde jsi byla? Hledali jsme tě úplně všude. A já hledala vás. Kde je Riven? Rivene? Co chceš? Vysyp to, jenom mě zdržuješ. Jen jsem ti chtěla dát tohle. Je to dárek. Pro tebe. Chtěla jsem se ti omluvit za tamto. Dej mi to. Díky. Chceš snad ještě něco, Bloom? Hodně štěstí v závodu. Brandone, buď opatrný a hodně štěstí. Uvidíme se v cíli. Všichni závodníci na start. Co jsi Rivenovi dala? Vysvětlím to pak. Dárek od Timmyho. Od Timmyho? Jo, dal mi to před pár minutami. Určitě ti nic není, Bloom. Timmy jel na den růží domů a není nikde poblíž Magicsu. Ale to není možné. A jestli je to tak, s kým jsem mluvila? Ale ne. Sledujte světelnou signalizaci. Dovolíte? Promiňte. Bloom! Bloom, co se děje? Odvedli mě Stelo. Čarodějky jsou tady. Bloom, počkej! Mají něco za lubem. Někdo se vydával za Timmyho. Už vím, jak to mám udělat. Bloom Magic Swings! Tu máme neobvyklého závodníka, který právě vlétl na trať. Bloom? Co ta tady dělá? Co se děje? Už vedu. Ta helma je úžasná. Je to zázrak. To je otrava. Bloom se nám zase plete do cesty. Uviděla nás, ale stejně to nestihne. Darcy, ty víš dobře, co máš dělat. Rivene, zastav! Zastav! Bloom! O co se snažíš? Nikdo mě už nemůže zastavit. Rivene!
provedla? Já vůbec nic. Ztratil kontrolu nad motorkou. Prober se, Rivene. Zachránila si mě. Jsem v pořádku. Díky mé léčivé síle. Jmenuji se Darcy. To je nechutný, fuj. Je to čarodějka. Hele, klídek, slečinko. Pomáhám mu. Nevím, jak to udělala, ale to ona způsobila tu nehodu. Ty lžeš? Je to tvoje chyba. Viděl jsem tě za sebou. Nevím, jak si to provedla, ale deaktivovala si helmu, aby Brandon vyhrál. Hele, vyhrál jsem jen náhodou. Tady máš ten blbej dárek. Díky moc. No tak. Byli to Trix. Prosím, musíte mi věřit. Poslali někoho, kdo vypadal jako Timmy a ten mi dal tu helmu. Timmy se nevrátí dřív než dnes večer. Vymysli si něco lepšího. Přísahám ti. Proč mi nechcete věřit? Jistě se to dá nějak rozumně vysvětlit. Tak, věříš jí a ne mě? Takhle to je? Takhle to teda je, Brandne? Rivene, snažíme se to jen pochopit. To stačí. Mám vás plný zuby. Večer požádám, aby mě dali úplně k jiný skupině specialistů. Počkej, Rivene, půjdu s tebou. Přísahám vám. Byl to zase další trik čarodějek. Taky si to myslíme, ale asi to nebudeme moci nikdy dokázat. Tuhle bitvu jsme prohráli, Bloom. V příštím díle se budou Bloom zdát zneklidňující sny. Bude se jí zjevovat záhadná postava. Kdo je to? Co to znamená? Muza se dozví bolestivé tajemství o Rivenovi a Trix se budou snažit najít zdroj Bloominých zvláštních schopností, které uplatní v boji. České znění připravili Klára Jandová, Zuzana Slavíková, Jolana Smičková, Pavel Šrom, Jana Mařasová, Petr Wagner, René Slováčková, Tereza Taberiová, Lucie Vondráčková a další. Zvuk Vítězslav Randýsek, překlad Tereza Chvojková, produkce Jaroslav Richter, Zdena Sirotková a Jana Janoušková. Dialogy Miriam Chytilová a Alena Navrátilová. Režie českého znění Michal Michálek. Ve studiu S pro Alfa CZAS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2008.